se fotografuje. Ale já to vyřeším jedna, dvě. Markéto, koment. Potřebuji komentář. Uděláš video? No. No, zdar! No, no, to je super. Oslavujeme, co slavíme vůbec? Slavíme? No, Františkovi narození. No, 70. věk, co? To radši neříkejme na vás. No, proč ven? Martí! Ale se ty rekonuje, Mozej, mozej nahoru. Dobrýma, foťák. Kámenem. No ale to musí ho i všichni nahoru. To jako jinak nejde. Kuk. Kuk na strejdu. To je, není foto, to bude YouTube. Ale to na ztratila z kladu. Jak budeš za 10 let ráda? Dominiku, ale na kus jsou tady děti. To musí já vyřešit. Musíš to vyřešit. Fram to, dej to na povel. Zatím jede video. Zatím jede video. Dobrý, tak aspoň něco. Buď to má chytno, nebo to má dát jedno. Tak jak už? Vy se s těma foťákama domluvte. No počkej, já se taky chci fotit. Krása Zlatý hor. Dane, počnu níž, já se tak ty malý byste měli dopředu. Teď jedno na soupeje dopředu a tam někdo je. Nástup, oslavenče. Je to aj ze zvukem? Jo, to víš, že to je ze zvukem. Je to vidět? Je to vidět. Já to nechci už to zahovit. To by mohlo stačit. Tak.